Tady mi chybí vypínač. Že by ho zedníci zatáhli. No to zkusím odměřit, kde by měl být. Měl by být v ose s tou zásuvkou. A v téhle výšce. Jo, se mi nezdá, ale... Ještě bych se mohl podívat na fotky, ale... Doufám, že ho tady nezapomněli natáhnout, to by mě jeblo. Ne, určitě ne. Tady je přepínání. Tady je přepínání. Tady je přívod, kabel pětkrát sem. A tady ten kabel pětkrát musí někam vést. Což by měl vést sem. Ty, jestli jen tě udělám díru. Aha. Výborně. Vypínač nalezen. Tady taky čumím. Říkám, tady musí být vypínač. 6 plus 6 na garáž. Protože bude ovládaný jedno světlo. Tady. Nad ponkem. A jedno světlo centrální. A ještě tady je venkovní světlo. Tak tady čumím. A je to zase... Zase zadělaný. Ty vole, to je kvalita. Vždycky myslím, že jsme to zapomněli. A on prdlajs. Zedníci zapomněli. A je na světě. Jedu na EV Mladoňov. To je Ústav ekologického vzdělávání. Je to škola v přírodě, jakoby. A jedu jim tam udělat revizi spotřebičů a revizi elektrického zařízení chatového tábora. No, je to udělaný z bývalé školy. A mají to tady moc pěkné. Spotřebiče mám hotový. Tam jsou ty chatky. Tam půjdu dělat teďka revizi. A ještě vám ukážu, jak to vypadá. Tady mají hřiště. Hřiště, trošku drňáček, ale to nevadí. A tady je ten ústav. Ta škola v přírodě. Já myslím, že využití pro děcka tady je úplně super. Teďka je tady škola někde od Brna. Takže sem jezdí i z docela velké dálky. Jo, spaní je tam, kuchyně tam, mě vaří jo, všecko. A tohle je jenom, když někdo chce mít prostě klasický tábor. Tak tady mají i chatky. No a i oběd mi chtěli dát. Tady jsou hodní na mě. Tady borci dodělávají hromosvody na ty chatky a já jdu udělat instalačku, revizi instalace. No, tam na první chatce je rozvaděč hlavní a do každé chatky vede přívod, kde je podružný rozvaděč. No, tady je hlavní rozvaděč, hlavní vypínač a chatka 1 až 7 a sprchy WC, hlavní stíče. Takhle vypadají ty chatky. Je vždycky rozvaděč. Tady se propíchl zvenku přívod. Natáhl se do rozvaděče a z rozvaděče se lištama dojelo k zásuvkám a ke světlům. Tady jsou vypínače, vnitřní světlo, venkovní světlo. A tady v té první je ještě vypínač na světlo, na halogen, který svítí na cestu. A v rozvaděči je proudový chránič a světelný okruh a zásuvkový okruh. Ještě se tady přemýšlelo o přímotopech, ale ty se nerealizovaly. Už tak tady mají děcka luxus v podobě zásuvek a světel. A
akorát nemám tady označený N vodiče a PE vodiče. Ajajajajaj. Ale tady s tou identifikací asi nebude problém, ne? Tady už jsou vypopsaný. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a BC. Tady jsou rukovnice MET a uzemění. A mám to hotový a frčím k domovu. Jaká by musela ta cyklostezka být, aby ji používali? Krásná asfaltová, rovná, ty vole, a on jede, ty... Dětská kuchyňka venkovní. Jaj, prdel, ne. Co má, ty vole, jak 100 dílů. Návod na 50 stránek. To bych zavolal stolaře, ne? A proto mi říkají Jirka šikovný. Jak jsem v jednom z předešlých vlogů zapojoval to čerpadlo v tom vrtu, jak jsem vám tam ukazoval a i jak se určí ten směr a to všechno, tak jsem ho tam byl včera zapojovat znovu. Z ničeho nic začalo vyhazovat motorový spouštěč. Tak jsem tam byl měřit izolační stav a úplně v háju. Říkám, to není možný, nový čerpadlo. A tam je to ještě tak blbý, že se musí vzít jeřáb a vytáhnout to jeřábem. No, protože jsou nerezové trubky 30 metrů, to je těžký jak prase. No, takže se vytáhlo. Odvezlo se na reklamaci. A bylo zatečený do kabelové spojky. Tam je z čerpadla originál kábel. A pak tam udělají spojku a nadstaví ho to káblem podle hloubky vrtu. Takže do té, jak tam byly dva kabely vlastně z toho čerpadla, tak do té jedné spojky zateklo. I takové závady se občas dějí, no. Já už jsem měl strach, že jsem to nějak blbě zapojil nebo něco jsem tam přehlídl. A prdlajs. I takhle vypadá práce revizního technika. Chce si to zrevidovat, tak si to aj připoj. Tak mám vykopaný. Tam se mi tlačí voda jak svině. Jo, snažil jsem se to tam vykopat co nejvíc, aby byl ten přechod plynulej. A tady už to samozřejmě zvedám a abych to zaustil tady do toho pilíře. Tady mám taky dírku. Tady to jsem z toho vybral, ty kamínky. Keramzit, nebo jak se to jmenuje. Proti vlhkosti, moc to tam nebylo, bylo to jen taky poprášený z vrchu. Chránička bude krátká, ale v autě jsem našel tady takový kousek husího krku. Aspoň. A kousek výstražné folie. Takže jsou vybavené úplně, jak kdybych to plánoval. Ono ta chránička vyšla. Jako napřesno. Měli vypočítaný. Tam narvu nějaký galit nebo něco. A můžu zahazovat. Jo, přihodil jsem 20 čísel. A teď dám folii. Samozřejmě pískové lože by bylo lepší, ale toto je krásná hlína. Já mám není jediný kamínek. Takže tady je to v pohodě. Jo, 4x16 do 25 vývodky.
Ty jo, slušnej marast, ještě jsem to musel tady tak zohnout, že já bych tady dal ten deko. Teď to tady zapojit, no. Mám to zapojený, ale musel jsem se hodně snažit, abych to tam narval, protože tady jak jsou ty matky, tak tam je vlastně jenom tenhle prostor. A ještě se tam musí narvat toto, že jo. Všecko, tady ty dráty. Takže to je docela na knop. Ale připojený to mám, takže dobrý. No. A je to. To je zas ořech, toto. Kámoš, že by potřeboval světlo do pergoly. Říká, jo, tak to je půl hodinka práce. Na pohodu. Přijedu a káblík ke světlu je tady. Jo, protože původní světlo mělo být samozřejmě jenom tady, že? No, to se koupilo jiný světlo, takový závěsný, takový brutální. No, takový trámek, který bude viset tam. No, potřebuji tady projít někde káblem. Ale tady fasáda, palubky, rýna, nějaký oplechování a tady začíná pergola. Takže jak tam ten kábel dostat? Jedna varianta je taková, že se sem dá prostě plastová lišta, světle hnědá a lištama se projede prostě až tam. Jo, sice nevím, jak tady by se projelo, ale prostě zalištovat to. Další varianta je to tady trošku zvětšit tu díru, tady udělat díru a ten kábel protáhnout tím polystyrenem a tady vjet do toho podbití. Jo, což zas by tady zůstaly dvě díry v té fasádě a už by to nikdo nezapravil, aby tam nebyly fleky. Jo. A další varianta je, kterou budu i realizovat, tak je, že jsem si udělal takovou lištu jsem si udělal, dřevěnou, kterou si natře v barvě té pergoly. Zase dá takhle. Tady se vleze do toho podbití. No, do toho podbití, tady se vyleze a tady jsem si udělal další takovej. No, to tam budu ještě muset trošku upravit, aby mi to tam vlezlo, ale zase jo, tady vyfrézovaný a udělám si tady takovej mostek, vlastně tady vylezu přímo z toho podbití a tady pak vlezu na ten trám. A asi to tady nějak ze šikma provrtám takhle, abych vylezl tady někde. No, tady už projedu na střed hnědou lištou až ke světlu. Ale proč to mám tak dlouhý? Teď jsem to měřil na 59. Sakra. Tak, tady jsem udělal dírku. A docela po haluzi se mi tam podařilo prostrčit drátek. Tady jsem si udělal dírku, která vylízá tam nahoře. A tady jsem si udělal dírku, která vylízá taky tam. Tam dám už jenom lištu takhle. Protáhl jsem si tam kábel. A teď tady udělám na tom lisovací spojku. No, protože ten spoj to pak vtáhnu vlastně a ten spoj bude někde v tom podbití. Takže bude nepřístupný, tak ho udělám lisovačky a smršťovačku. Tak mám to zalisovaný. Zafouknu smršťovačky a můžu to vtáhnout dovnitř. A svítíme.
Já jsem koupil jednu dvoumetrovku lištu a neskrátil jsem s ní ani žďabec. Jo, a vyšlo mi to tam jsem vrtal takhle ze šikma. A tam jsem vrtal takhle ze šikma a vyšlo mi to úplně do kraju. Takže halus docela. No, toto si ještě natřou. Jo, toto jsem tady takhle vyřízl, obrousil. To přijde takhle. Takže jim tam nebudu lepit, to si tam pak lepne, až to bude natřený. A toto jim taky sundám, asi tam natřou. Pak si to zajistí jenom buď vrutem, tady jedním vrutkem malým na jednu na druhou stranu. Tam bude to. No, tady to je vlastně takhle. Tady je tohle káblíček. Tady je to provrtaný. Semka. Šup. Něco to má do sebe.